tady vypadá, tačí, že se dostává do pekla, nebo ne? Dneska? Jo? Jo. Ajajajajajaj. Choď pro uhlí. Já pak budu si tě nápach to dopadne, už mě zaříchu. Co? Zlobili jste? Ajajajajaj. A uvidíme, co nám řekne Lucifer. Váže, jestli se vrátíte tam. Čerte, mám to uhlí. Máš to uhlí, vy máte pro Lucifera. Pojďme si to Lucifero, jedej mu to do kotlíka. Ať ho není zima. A vydáš, ty už byli na stepce. A vypadá, že byli hodní. Ajajajaj. Jedna mega. Mega svíčka. Jedna mega svíčka. Kam jdete? Tak pojďte, se bojíte? Za ně se ještě nepřištěvali, jsou tamhle. Tak pojďte. Pojď? Co pak vás zlobil? Oba dva. Co se moučili do pekla? Ty jsi zlobil. Tvoj hodnej. Dívej se na něj, už se ani nemrská, dopadneš úplně stejně, já si to nedačím, pojď se mi podepsat a podepis, víš co starý podepsal, jestli pro tebe můžu přijít, kdy budeš zlobit, a já přijdu. Jak jsi dostal? Jirko. Zlobili jste hodně? Trošku? Takže jsi zlobil? No. Jo, ty? Taky trošku. A budete hodný? Ano. Určitě? Ano. Nebo si vás odnesem? Tak pojďte. Pojďte se mnou. Každý si najdete jeden korál. To je čočka, barevný korálek, hledej a nic nevysypat a máte to. Tak se ho nechte, dejte se do kapsy. Teď tě nejsou tak zlý ty čerti. Co to Tedesko? Tam je sníh. To jsi dostala, jo? A pírko. Pírko. Pojďte, tady na vás čekám. Máme je tady. Pak se jmenujete děti. Davídek a Tereska. Davídek 8 let, Tereska 5 let, je to tak? Neposlouchá hned na poprvé. Všechno se jí musí několikrát opakovat. Provokuje a zlobí bráchu. Neuklízí si po sobě hračky. Je to tak, Teresko? Je to tak, tak si nenecháme. Nenecháme? A tak co s tím uděláme, Teresko? Budeš lépe poslouchat rodiče? Hned na poprvý? Nebude se ti muset všechno tolikrát opakovat? A jak to bude s tím zlobením bráchy? No? Budeš ho dál zlobit? Nebudeš, viď? A jak to bude s tím uklízením hraček? Co, Teresko? Budeš si uklízet? Budeš si uklízet? No, uvidíme. Podíváme se tady ještě na staršího bráchu, na Davídka. Od loňska se sice zlepšil,
ale stále pořád bouchá mladší ségru. Pamatuju, že minulý rok nám sliboval, že to dělat nebude. No. Aj. A jak to, že moc dobře si ho pamatuju. To bychom si ti tady teďka měli teda nechat, tak budeš nám tamhle přikládat do ohně. Takže lhal peklu. Dal slib, který porušil. Jak by se mu teďka měli věřit dál? No, kouknu ještě tady. Neuklízí si po sobě oblečení. A měl by se přestat stekat a neměl by házet s věcma. To je spousta hříchů, Davide. To bychom si ti tady mohli nechat. Klidně bychom si ti tady mohli nechat v pekle. A nebo nám tady něco slíbíš? Že už budeš hodnej. Ale to jsi nám slibovali minulý rok a koukám, že se to moc nezlepšilo. Jen tak o maličko. Tak jak to bude s tím boucháním ségry? Že už to přestanu, už jí budu akorát. Budeš pro ní starší brácha a mladší ségra se přece nebouchá. A oblečení si budeš co? Uklízet. A se věcma přestaneš? Házet. No dobře tedy. Jelikož si ten slib minulý rok porušil, tak já ti tady dám kartičku na peklo, tu předáš rodičům. A jak ten slib znovu porušíš, tak rodiče můžou kdykoliv si zavolat pro čerta a ten čert si pro tebe přijde domů a odnese si tě do pekla, no? A teď vás děti nechám jít dál za Mikulášem. Ale co se stane, když ten slib porušíte, oba dva? Budem do pekla. Přesně tak. Tak můžete pokračovat, děti. A nezapomeňte. Tak se mějte. Naschledanou. No teda, to jste měl jen tak teda. Co? To měl David jen tak s tebou, Teresko, teda. Co? Jsem to říkal, když to pamatuju od Loňska. To jsi měl, Davide, štěstí. Ale to byla jenom hra. No to nebyla jenom hra moc teda. To moc hra nebyla teda. Tak co, bájte se? David se docela bál už potom ke konci teda. A já? Jsi taky bála? Trošku ne. Trošku víc, ne? Dobrý den. Budete nám najít 5 rozdílů? Vezmete fixky. Jeden. Ještě 4. Super. Teresko. Co? Autíčka jsou stejný? Nejsou. Za krátku autobus. 4 a ještě jeden. Tak. Super. Máte to. Tak pojďte za náma. Tak. Pojďte blíž, ať vás slyší. Tak, jak pak se jmenujete? Mikuláši, máš tady něco o Davídkovi a Teresce? Něco jsem tady našel. Tereska 5 let. Hezky tancuje a chodí na tanec. Jsi moc šikovná, když máte taneční vystoupení. Jezdíš už dobře na kole. Jezdíš s tačkou a bráchou lehký sjezdy a pump track. To tě moc baví. David 8 let. Dobře se učíš. Měl jsi samé jedničky na vysvědčení. Začal jsi chodit na rybářský kroužek. Hezky už pomáháš. Uklízíš po sobě hračky a postel. Jen to oblečení je chtělo zlepšit. Dobře už jezdíš na kole a najel jsi letos 800 km na trajle. No, mě jste byli šikovní a hodní. A umíte i nějakou básničku? Mraky brečí z výšky zimní, spáču nad pelíšky, neruší to její spánek, že jen upakánek, za rohem číhá zima, to je vůbec nezají. Tak děkujeme, ta byla krásná. Umíš taky nějakou? Povíš mi? Co jsem to říkala? Tak brácha tiž tak může pomoct. Já to začít. Neznám. No neboj se, ty už to můžeš říct. Tu čerti nebudou. Šup, jsem tě, že si nezastaneš z Mikuláše, když neřekneš básničku. Jsem zpívala pořád. A teďka nic? Tak zkus to. Mikuláš. Teda ti pomůže.
víš, nebo ne? Čertíci ťukají no? na vrátka. Už to mám nezná. Na dveře. Víš, co přijde zpívala pořád? To nevadí, tak se to naučíš a příští rok se tady zase uvidíme a příští rok nám určitě nějakou řekneš hezkou, jo? Jsi něco dobrého i zaslouží. Tak, to je jeden balíček. Prosím. Co slíbíte teda? Tak si mít krásný, děkujeme za návštěvu. Co slíbíte? To je hodně děti. Tamhle, předtím tady a teďka zase tady. To, takže oni se přestěhovali tam odtuď. Jsem už druhý rok. Hej, jak se tak hřejvají, andělové. No to? To taky máš doma ještě? Jo. To asi ne, tohle. On to neměl rozbalovat, tak nebude dostat žádný dárky asi. A já? Já to neumím. A bublí fuk tam je. No. Tak to mě to fuk padá. To pro tebe. Jak to? Tam máš ten skateový park. To jsou mi andělé, hele, normálně. Ale začíná sněžit už. Tak, tady jsme řekli tu básničku teďka. Tam. A já jsem legový autíčko hnedka postavit. Pojď! Co, to jste dostali od toho Mikuláše? Jo. Kdo vyzná co?